Ahoj. Pojďte dovnitř, pak půjdete na pivo. Pojď se nám podepsat, Milane. A já to nevím, no třeba. Ty to nevíš, jo? Tak to nejprve jsme dělali vedle sebe. No, vidíš, že jsme se dělali, tak jo. Dobře. Bezručí jsem se za 3 roky rozvedla, teď jsem přes 20 let už v Dolních Královicích a tady o tím vůbec jsem ztratila přehled, jak to tady vypadá. Ale nesmíš ztrácet přehled. No, nemá možnost. Cestička z domů. Cestička z domů. Známě se vyjde. Čí je milejší než všechny jiné. Douška v šalvě je kolem ní voní. Nikde se nechodí tak jako voní. A kdybych ve světě Bůh ví kam zašel, tu cestu domovu vždycky bych našel. A kdybych ve světě špatně se díval, na téhle cestě se vždycky zpíval. Vážené paní a pánové, rodáci obce Hranic, vítám vás na dnešním prvním setkání, které jsme udělali obecní úřad a občané z Hranic, současně bydlící. Jsme rádi, že jste se v takhle hojném počtu sešli a zapomínali si, nebo si zapomínáte na léta minulá i současnost, co se tady u nás děje, jak se vypadá. Jistě máte na to zajímavé vzpomínky, někdo dobré, možná že někdo horší, ale čas všechno zvolí, takže myslím, že bude všechno v pořádku. Toto setkání sponzoroval pan doktor Sekovec, obecní úřad a občané ve sboru pro občanské záležitosti. Hasiči, na to bych zapomněl, ty věci už vlastně asi spolu. Myslivenské sdružení a tak dávalo se to dohromady tak, jak to bylo možné, protože nemáme si žádnou zkušenost, takže děláme prvé. Chtěl bych vám popřát příjemnou zábavu, aby se vám líbilo setkání a předávám slovo paní Děkovské. Dávám něco. Tak děkuju a i já a všechny rodáci bych vás chtěla co nejsrdečněji přivítat, popřát vám veselou zábavu, abyste tak si popovídali, abyste zavzpomínali na svý mládí. Tady přímo někdo seděl ve školních lavicích, takže doufám, že se pobavíte. A opravdu vám přeju veselou zábavu. Myslím si, že už to nebude dlouho trvat, tak to říkám po vidu. Jo. Nebo to tam musíš nějak vyretušovat. Já jsem na tebe hodně myslel. Já jsem na tebe myslel. Ty jsi zcela náhodou. Já by to plátno bych jim počel. Jestli by se nepověsilo plátno na zeď, Slávek má nepřeberný množství záznamů. Nevidíš, nepoznávám, kdyby nevím. No,
Já taky ne. Až když mi tamhle tetka Bernová řekla, chceš, tak teprve jsem věděla. Jsem sloust, zblbnu a to je. A je to. Jo, Josefe. A jo. A tady Josefa si poznala? Jo. Ale on mě nepoznal. Až to je od tý nejhezčí, vej. Hele, mám u nás spoustu fotek Slávku ještě. Ale já s tobou. Jo. Máma teda, tak to se přivezí. Jako svatbu, víš? Až ten hasiče. Hubenej, tyhle holky tě honěj. Co? To ti ženský tak proháněj. Vy práce. Vypracovaný to. Dostat. To kdybych řekl Pepík, že ho honí práce. Já jsem vám pořád týbalý. Ujedu, jestli to Sekni. Tak se sekni, to bude hezký. Živý záběr, no. Myslíš, že bych to Tak nemusíš zabouchat šuflíkem, až tam nic nebude. Naše máme říká, já bych byla, jsem tam přišla, ale ty jsi žrala, tak jsem tě papekla. Já jsem šťastná, že jsem se dožila, ale každý ráno si říkám, ještě vstanu. A oni tam no jo, on je po flámu, jo, nebo budem. Tady to přijel, jo, zázně, celý hele, ale už je to nějaký týden, co jsme spolu tancovali, no to... já ti řeknu, co jsi mě řekla. To se nesmí, jen žádný diskrétnost. Já nejsem to tak zvědavá. No a nebylo to nic prostýho? Ne. Ne, nebylo. No muselo to být něco pěkného, když vám to utpělo. No to o tom ani nepochybuji. Teda, no, nemusím se dojít podívat dolů ten babírek. Čuč, já jsem tam nikdy nebyla dole. Ale jsi takový fotogenický. Takový pro holky asi ještě, víš? Co? Co si před váma kliknu, jste rádi? Je, tak to je hezky, ještě někdo pro mě počeli. Nepíchali. Neříkejte, že prcháte, děvenky. Já nevím. To se mu na mě líbí. Tak, zarek, to je jako, jako, já zkal zakrytě mikrofon, ale já bych...
to rozprává. No to je jo. Nazdar zahradníku. Co? Odtud seš, Švaže. Švaže, no. Aj tam seš celý. Jo, malé obě, má velké. A nebudu, ale jo. Babičko, nikam nechodí. Kam jdeš, Václav? Na víno. Já tam jdu. Ty máš, Jiričku. Tady máme nízko, já nechci. Já bych to řekl.